Spolu, řekni, jestli máte Insta pěkný on. To bylo tak free, jak jsme minule. Máme, ale v Mutunta, to asi nejsi ty. To jsem já, no já to mám buglí. Nice. Za Abuser, ha, Sacha. A jeho kámo se jmenuje Zaser. Ale kámo, to je Zacha. Dej si Pacha. Tak Marťa, se rovnou pojď to nažavit, kup si flash, ne? Kam jdete? Na arkádu. No, jsem to chtěl NPC volovat, tak já volnujem. Tak pojď s náma pušnout, to je volování. Ale to je prostě, to je win kondice, ale prostě. Nebude. Ty co je? Proč jsi nepeněžel? Bojí se. Píče bombomeč. Pečeš je kámo, ten má hlavu jak hlavičku. Na co to je půjžel, nechci. Prosil nedupat. Ano, šlo by? Pak tady. Tak nedupat, nedupat ty. Kámo, ticho, dobře, jsi takový trole. Já mám stun. Slovu. Kámo, já můžu stunout celý sideman. Zkusit. Stunu. A do nejdu skočíme tady. Na CT ty nikde. CT, ne, ty, send. Evo. Skáči dolů, jo? Raz, dva, tři, jdu. Ne, mám? Pojď se mnou, baby. Main! Má hit ještě. Mě blíč. Ryska taky tam nejděla. Ty jo! Reload, kamo! 73, b***e! A minus 16 is not dead. Tady máme lháře nějakýho. Ty bych říkal, že blíčelou. Ukažme si na něj. Ty vole, jsem měl na pobriku, ty vole, to je zábava ten blíč. Marťas, ty vole, uklidni se, nebo ti jí lejsknu, ty vole. Nice, kloby. Chceš healeček? To perko? Nemusíš. Ale mají píseček. Tak tam jdu už, za náma. Marťas? Má divoký, ale vzpala jsem. Kde je? Prdelku si vykůřu. To je dobrý, hele. Jdeme, jdeme, jdeme. Tak, já vůbec, já pojď, ale. Tom, nemám dostaný, potom frenzy. Tak frenzy aspoň. Já tady budu mas... Já to vyutím, kam. Mastodont, ten ne. Když tam budou... Když tam budou pěti, tak to vyutím. Běž, běž. Ty tam pojď tu ultinu, ne? Máš to udělej. Já jsem flashnutý. Jdeme, jdeme, pojď, pojď, pojď. Ještě dva. Last main. Já jsem dal jenom jednoho, jo? Já jsem taky jenom jednoho, kámo. Je u mě. Já jsem to dostal hrozně. Pangas. Throwing Pangas. Dobrá ultina, mafe, ty vole. Play, let's play. Pojď do dveří, no dělej, pojď ke mně, ty p***. Marťas, ty p***. Jak se dělá? Kamu, ty jsi tam asi kosy zahynul. Já jdu tu na to, otevírám to, já mafe, budem přijat. Raz, dva, tři, je p***. Tak pojď, pojď, pojď výzku. A good luck, to utíš, slyším sám. Tam bude chamberlit mainu. Mě mají breach ulti, bry multi, kámo, to je v prdeli. Kámo, okay. Pojď, pojď, pojď. Ne, myslím, že to uděláš insta. Já stunuju to breache. Dva tady jsou, ty vole. U mě bry má breach. Dva u mě vozembuchové. Vozembuch main. Ty půjte dál potom prostě, nemůžem, to je free. Vole. Musíte po té ultině hned, hned. Defuse. Ne, to já. Nebo ty sakra, to je stres. Někdo mě poslal SMS. Skýdeš. Pojď sem. Hej, bridge, Martia z Velekra. Hej, co je, já nejsem žádný, hej, počkej. Pojď sem, kam jdeš, asi. Pojď, flashy to, pak to stane. Ale tam plastiček ještě. A bez kecu, ne, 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 tak kamoš, jak jsem, ty dělal to od review. A to asi dělám já, když pušu Bemi. Jdu na skle. Oni jdou Bemi. Hele, hele. Nice, dobrý jako baby, to mám rád. Já jsem pojď, jde na vás. Chcete u mě. Pokryj mi prdelku. Máme, no. Ty bole. Ten slovíka dolů na zem prostě, tak spodně dole. Můžu hodit jako flešiček tam, já mám flešiček. Ten slovíka, pojď, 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 pojď. Přeji dva, pojď. Skáču harakiri pode mnou dva, pode mnou na chvíli, ještě jeden. Ještě, ještě. Iron main. A ten, nevím. Nevím. Bude kamo tady někde na kraličku, podle mě. Tak to je lopata, jak k***a. Do zad mě zabije. Tam ready mini sultinu, je tam hodně. Tak jdem. Jdeš, plastiku levou, j***. Podivoký. Masivní. Nebo to Ačko všichni, nebo ne? Prdele, no. To je tak broken zván, kámo. Ze sajtu ho zabil, nebo zdyše? Jo, ze sajtu, ze sajtu.
tam není. Dobrý den. Nemá taky plen tam hrát main, ne kurva. Main alebo na prvou main. On ho koukal main. Kamo to jsou fotit, co to Connor mluví star. Čo, musím si zapěst čoura. Proč tam je, ale jako, co to je za plen to? Tuhle ten plen hraje na roupě, jo. This plan, you play rope. No, crazy, bro. Můžu na moji prdelku. Smoky budou, nebudou? Budou. To no, bude. No, a pohonit si můžu, když si k tomu. Dál, kam tě do p***, on jde s Andru! Já mám ten, druhý fantasy. Kam máš to, že ještě živu? Na FPSka. Já jich mám vole víc, nebo co? FPS, ty jsi udělal dýr, než oni vůbec píkli, ale to je tak nefér, to je tak nefér, co jsi to udělal, jak to je tak nefér. Já jsem content creator, nebo co to, já jsem David Dobrý, Kalšiska. Pošlu do EP, tu je ten klip, mafe. Plešně pak doleva, plešně pak doleva. Insta? Ne, počkej, jsem. Come on, to ještě jdeme tam. A jde ten TP, jo. Kde si jít, Bobíku? Do podlezu, pohyni mě, já to. Potřebuji vzít side, k***a, rychle, pojď sem. Do podlezu, do podlezu. Já vím. Vodu, co je ten, ne? Tam ty jeden, Bobík. Co je to je kantýna a dva behind, mafe. Okej. Okay. Píknu na tebe tu kantýnu. A jde byl hodit prostě. Já jdu hodit to main to main. Okej, kantýnu hodit s tebou. Kam já stunu k tý vole, naběhneš. Jdu, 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 musím ho pušnout vole. Dead? Nevím kde. Na side tu jeden. Pušu ho, pušu ho. Pojď, pašuj. Ty p***, zelená prama, ten jedno. Já jsem měl jedno na ty p***. Ale měl má flešík, ne? Vlastně nemůžeš držnout. Jo, jo. Co teď, mafé? Podle koule věštěcké. Teď můžem klidně sem. Ty počkej, ten tady bude stun, kámo, a nejdíček, ale bacha. Musím chvilku počkat. Můžeme jíč. Minit asi proběhne, ale my ne. Já mám jako vandal. Já mám potom NPC volu, like this. No stanuj, velebejku. Ne, to není. Ty ale po vandalu. Počkej, jdeme se ho sebrat, ne asi jakoby. Jo, já flashu tě lang point. Ty mám to swing tohle. Mamo, mamo, dobrý. Hezky. No, dá, pohrozil. Ty b***, ty jsi ostrá. Ale nemůže prostě, jo. To je na tom mi, to je na tom maker. Vyšel, vyšel, na levou senduje. I na těch makercích, kamo, já to vidím prostě pomalu. Ty to vidíš dřív, přísám. Tak, já už jsem dohrál. Pak zabíš, ty zabíš ty lidi rychle, když já je vidím. Přísám. Já si jí dal hit, to se odporní. Mrtvej, dobrá obraň, vidíš to? Ještě já tady fulím. Ký info, chlapi? Zimbabwe. Ale asi nebude na mě nějaký tam či. Pro, Juaru. Máš ho malýho. Dobré, jako double píček, no. To tě ani nedržej, kamo, to ještě dá double hodí. No hodí, no. Jsem chtěl zkontrolovat chlapa. Ty p***, běžím dalším flashem. U mě nic, bobíci. To nou tower, ne? Riska CT. Dva za mnou, dva za mnou. Prepare for help. To je doba? Mě můžeš jde sem v Tavru. Můžu, no. Byl v Tavru, no a mě tam pak vesneš. Mě se bylo. Já jsem se ale seba, jsem v mainu kámo na smoke, čum. To jsem já. Ne! A to odlast. Kremě. To jsou taky boti, co to je. Co to je? Tady po Fengu, tady to je nejnižší. A to nějak vymyslím, bobíci, nebojte se nic. Minule jsem mi vykreslil na turbo Fengu, takže... Kam vy tam sprím? Je, nebyl pušen. No to instastunuju. Flashni, to je stará. Okej, flashuju, flashnu teda. To nám naprašovali. Kantýna, stunu kantýnu. Všem nic. Jo, picking up. City, city. Heavy, heavy, city, city, city. Nice, pěkně. Pěkně chlapíci. Máš volu ještě, Vašku. Mám, ale volu má zadaný radši. Rejsa CT, slovu před tebe mafe, slovu jsem před tebe no, sorry kámo, nice. On ještě si, že by byl dřív než jsem to slovnu, jako když to letělo. Vždycky Reina puštěl, ale nepuštěl nikdo. Default, odcházím. Hodně, tu je p***.
Na see, they don't peek guys slow when we just win. I slow. We shot! Wait, baby. Nebude zkoušet na tátu, kamo, kamo, hej, ta Neonka, Neonka tady proti těm botům hrát, to je jako peklo, protože já tam prostě nabíhám a umírám jak Krista. Do the same, but stick together. Don't let them take guns. I'm just holding flame. Odportil, a na tu zelenou ještě. Když já opušnu, nic, nic. Fenýrek na stavu, pak jo, kamo. Ale zprosí. Wait for an info. Nebudu zahazovat kamo radši, což je to. Main. Nice kill. Já to vyzeru, hlavu jako. Já ty doby co začnem hodně, jak tam přestane dělat zásar na rajině. No ale kamu jako vyhrál jsem třeba po sobě. Tak ten dojde znova, oni nemají recept. Vyšel dish nemají. Hej, Runa dish, Runa dish. Runa pošlá main totiž. B main. Zdarme rychle. Nech to mi asi... Jsem si orbika chyně a tam kill na res. Kamo co to je? Takhle morba vašku. To je morba. Tento resetka potřeba jedno kolo, které V5. Je vybrý multi, stejně prdel to. To je, vole. Mě blokne, kámo, děláš si prdla, umřu já místo něho, kámo. To za smoky, kámo, co to, co to je. Čau, to jsem udělal, no. Poslední na CT. Co bude mít? Kámo, já jsem nejlepší říčka na světě. Ale chlap, já už nejdu. Spíš tohle elo je celkově, kámo, to je strašné. Je paráda, to si nabustíš kádečka a všechno. To se nenabustíš kádečka, to takhle ty hry budeš prohrávat potom, že jo, protože chytneš do týmu prostě. To aspoň, že jsme byli tři, ale se kdybyste měli ještě jednou úplně, tak to prostě nejde hrát ta hra. Proti nám spolu. Zase by byl někdo slabší proti nám, že jo, potom. Ňouma, prostě proti ní ňouma. Je to Radian, ale je to Radian. Člověku porývám tvojich lidí na menaž, bo tutaj jeden, druhý, třetí to umírá po berách. Zdej suka, daj dupy, zpravej, říká kolega, ten boje přeči story, že už poznám rapera. Nevěře, afera, žonka chyba zabiera.